máme dva druhy provedení různých variant s chybů. Naší snahou bude zajistit lokomoci trupu přes páku pevných paží. Znamená to tedy, že od latissimu budeme vyžadovat lokomoční funkci. Budeme chtít, aby jeho svalový tah směřoval od svých počátků k pažím, přes které bude posouvat trup dopředu a nahoru. Dojde tedy k roztahování torakolumbální fascie a tahu svalů od páteře. Břišní a zádové svaly budou spolupracovat se stejným cílem. Tím je vytažení těla přes paže vzhůru. U prvního způsobu klasicky zpevníme trup, stáhneme lopatky dolů a vytáhneme hrudník nahoru proti hrazdě. Druhou možností je aktivace celotělových souher ideou pohybu. Každý může sám posoudit, který způsob provedení nás více přiblížil našemu záměru.